Ahoj lidi, dneska jsme tady se Sofinkou, Ahoj. tady tou huzlínkou a tady dneska si budeme říkat vtipy. Začni. Že to jsme si říkali, když jsem spala jednoho kamaráda, myslím, že jsme se málem asi v posteli pobili. Takže přišel Matýsek do školy. Ahoj, to jsem já. Jiný Matýsek. Aha, škoda. Potkal ředitelku nějakou a řekl ahoj zmrtko. A ředitelka říkala, ty jsi tak debil. Potom se stalo to, že dostal ředitelskou dudku a nemohl s ní přijít domů a on se schoval u nějakého lesa a kamarády prozváněl help me. Teď já. Jednou šli kluci s holkou. Je to něco jako tahle, že se chovala jako kluk, akorát, že to je o jiný. Ona chodila na judo a tak. Jednou šli s klukama a pořád jí nějaká holka trkala dokola ze schodech. Potom jí došly nervy, strčili jí taky a oni nevěděli, že to byla učitelka se šešitama, ať udělá to domácí úkol, protože ho neudělala. A ona jí to nedošlo. Normálně takhle vzala úču a takhle jí normálně hodila. Jako o schody úča měla úraz, jakože měla skoro zlomenou páteř a tak. A tak se stalo, že vlastně měla skoro všechno zlomený a nevíme, jestli to zapomněla, nebo jestli se jenom bojí jako říct, že malá holka jí přeprala. Byla to 6letá holka. A tohle je konec videa. Dejte like a odběr! Čau! Čau!